Určitě se ozvěte, jo, ale ještě jsme tady přišli na to kontrát. Já tam doběhnu, oni nic nevěděli. 65. Bráníme výhodu. A zase pravý, jo? Do toho života je to daleko. Takže měření proběhlo v pořádku, bez problémů, splnil, odolnost při střelbě, žádná reakce, známka výborná, hra s povodem, zase bylo tam aktivní hraní vodca, akorát tam tak ke konci trošku ztrácená koncentrace, tam se otočí někam, měla by tam být víc na tu hračku, takže známka velmi dobrá. Dušové roli ve skupině, průchod první průchod byl v pořádku, bez problémů, po druhý takový malý pozastavení předtím, nevím, jestli to bylo tím, že chtěl jít na toho směru, nebo jestli tam trošku zavál, takže známka velmi dobrá, výborná a velmi dobrá. Přivolání psa do skupiny, zase mělo by to být takový,
civiliční, jo, takže známka velmi dobrá a zbytek sevření ze skupiny osob výborně, bez žádnou reakci, nebál se lidí nic. Mění běžící osoby taky v pořádku, výborně, pokání psa u políku, bez přitulku skupinou, než nás je v pohodě, výborně, pokání psa u políku zase výborně, přitulku pod psem a původ s políčkou taky výborně, takže dohromady hodně 97.